ve zdravém těle zdravý duch. Sportem ke zdraví. Nebo snad k trvalé invaliditě. No, každopádně každý jak chce. Bohumín ale sportem žije a to je důvod, proč jsme tady s dalším pořadem Kdo ví, odpoví. A tentokrát sportovně zaměřeným. Vzpomínám si, že už jsme společně jezdili na kole, splouvali řeku, také jsme si šli zabruslit, vyzkoušet saunu a akvacentrum a naposledy jsme fandili našim hokejistům při mistrovství světa v ledním hokeji. No a teď si společně vyzkoušíme jednu žhavou sportovní novinku v Bohumíně a tou je Adventure Golf. Takže pojďme na to. Vyrostl v těsné blízkosti penzionu ve věži a akvacentra a každý z vás jej bude moci zahrát už od června. Pobaví vás, je pro všechny a co víc, Bohumín je dokonce jedním z mála míst v naší republice, kde jej najdete. Nejdřív se musím pořádně rozcvičit, pak budu potřebovat bystré oko a pevnou ruku, abych zasáhla některou z 18 jamek. Adventure Golf vyrostl na ploše 1200 metrů čtverečních. Vypadá jako klasický golf, který ovšem někdo kouzelnou hůlkou zaklel a zmenšil. Golfové dráhy mají různé terénní nerovnosti, vyvýšeniny a nechybí tady ani vodní past a písečné bunkry. V hřišti dominuje vodopád s potůčkem a dvěma jezírky. A jako bonus najdete vedle golfových drah i tři petangová hřiště. Dohromady tady může golf hrát najednou 30 až 40 lidí. Nafasovala jsem hůl a míček. Teď to jdu vyzkoušet, tak mi držte palce. Trénink dělá mistry. Možná, že jednou budu slavná jako Tiger Woods nebo Alex Šejka. Hopla. Malé fopa. Zatímco já budu trénovat, protože to potřebuju jako sůl, tak vy můžete soutěžit. Dnes mě zajímá, kolik drah má dohromady bohumínský Adventure Golf. Hledejte a pátrejte, ať už na internetu nebo tady na golfových drahách. Já už jsem teď pořádně zvědavá, kdo se stane tentokrát tím šťastným vítězem. Soutěžit s námi můžete až do neděle 10. června. Odpovědi nám posílejte e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 anebo ji vhoďte do schránky u našeho studia na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Nezapomeňte připojit jméno, celou adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, sejdeme se společně u nás ve studiu. Pokud ovšem bude některý z údajů chybět, budete ze soutěže bohužel vyřazeni. Znění aktuální soutěžní otázky je možné najít také na internetu ve videoarchivu naší televize. A už nás čeká tradiční losování o volňásky do kina, akvacentra a na letní sporty v zimním stadionu a také setkání s výherkyní z předchozího dílu našeho pořadu slečnou Adélou Grimovou. Dobrý den, slečno Adélo. Dobrý den. Já vás vítám u nás ve studiu. Vy jste správně odpověděla na soutěžní otázku, že v Bohumíně zajišťuje jarní úklid BM Servis a mě by zajímal ten váš recept na správnou odpověď. Po shlednutí reportáže, kde projel auto BM servisu, už jsme teda viděli s kamarádkou, že je to správná odpověď a vůbec jsme nečekali, že by jedna z nás mohla vyhrát. Naštěstí se tak stalo, byla jsem velmi překvapena. Tak štěstí přeje připraveným. Já vám, slečno Adélko, gratuluju k výhře. Děkuji. A my jsme ten dnešní díl věnovali nové volnočasové atrakci, která v Bohumíně vzniká, a to Adventure Golfu. A mě by zajímalo, jak vy trávíte volný čas a jestli jste třeba někdy golf hrála a případně jestli si půjdete zahrát. Tak měla jsem příležitost zahrát si golf v zahraničí v Chorvatsku, minigolf. V současné době jsem asi před týdnem navštívila šilerovské golfové hřiště, kde jsem měla možnost odpálit pár míčků. A jinak, co se týče golfu, žádné jiné zkušenosti prozatím nemám, ale doufám, že to napravím tím, že teďka budeme moct navštívit golfové hřiště u bazénu. Tak protože slečna Adéla už svou výhru má a ostatní na ní teprve čekají, takže se pojďme společně pustit do losování. Slečna Adélka, vás poprosím, zamíchejte. My teď budeme vybírat toho z bohumíňáků, kteří správně odpověděli, že bohumínské mistrovství se hrálo 15krát v kině v ledním hokeji a vy už znáte výherce, takže prosím vás, přečtěte. Tak výherkyní se stává Jana Činková z Bohumína. Výherkyni Janě Činkové moc gratulujeme k výhře a těšíme se, že se s ní shledáme tady u nás ve studiu a že nám pomůže vylosovat dalšího z vás, který se právě třeba teď dívá na náš soutěžní pořad Kdo ví, odpoví a odpoví na tu dnešní soutěžní otázku. Kolik drah má dohromady Adventure Golf v Bohumíně? Své odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 10. června.